Vážení přátelé, vítám vás na svém kurzu Matematika všem. Jsme v 6. kapitole, kterou jsme zasvětili posloupnostem a řadám. 7. odstavec z této kapitoly věnujeme úvodu do finanční matematiky. 5. pododstavec 7. odstavce se zabývá umořováním dluhů. A první část 5. pododstavce má název Pravidelné platby a důchody. Před námi je druhé pokračování první části 5. pododstavce Pravidelné platby a důchody. Takže zajímá nás področní důchod, že první platba je na začátku roku. Jde o pravidelné předlhůtní konstantní platby malé a placené uvnitř ročního úrokovacího období začátkem splátkových období. Je charakterizován za a velikostí plateb a počtem plateb do roka malé m. Za B roční úrokovou mírou I, tedy I per annum. Za C okamžiky placení. První platba je na začátku roku. Časový průběh načteme. Jak jsme uvedli, názornost časových schémat je velmi důležitá i užitečná. Takže se uvedeme jednotlivé platby 0, 1, 2, m minus 2, m minus 1, m. Pokud je roční úroková míra i, tak ta jednotlivá platební období je úroková míra i lomeno m. No a jednotlivé platby jsou a. No a teď si to trochu zhrneme. Takže tady máme, že jednotlivá platební období 0, 1, 2, m minus 2, m minus 1, m. Úročení v jednotlivých svátcech máme m. A jednotlivé platby jsou a, jsou na začátku úrokovat jednotlivých platebních období. Takže v posledním platebním období máme a krát závorka 1 plus 1 krát m. Období m minus 2 vlastně. A krát závorka 1 plus 2 krát lomeno m. Období 1 je to a krát závorka 1 plus závorka m minus 1 konec závorky krát lomeno m. Velké závorky. A na začátku je to a krát závorka 1 plus n krát znamená n. To nám bude sloužit k tomu, abychom si mohli uvést, jaký je stav na konci roku. Potom po připsání roku na konci roku, přesně i první roku následujícího, bude součet z úročních plateb velké S. Takže S se rovná A krát závorka 1 plus 1 krát I lomeno M závorky plus A krát závorka 1 plus 2 krát I lomeno M plus A krát závorka 1 plus 3 krát I lomeno M konec závorky plus a tak dále plus A krát závorka 1 plus m minus 2 konec závorky krát I lomeno m konec závorky plus a krát závorka 1 plus závorka m minus 1 konec závorky krát I lomeno m konec vnější závorky plus a krát závorka 1 plus m krát I lomeno m konec závorky. To se rovná
Akrát závorka. M plus dělíme na M krát závorka 1 plus 2 plus a tak dále plus M minus 2 plus závorka N minus 1 konec závorky plus M konec závorky tedy 1 plus 2 plus a tak dále plus M jsou vlastně jednoduchá aritmetická posloupnost první jsem M, první jsem 1, poslední jsem M takže součet je závorka M plus 1 krát M znamená je má no to se rovná A krát závorka M plus I lomeno M krát závorka M plus 1 lomeno 2 konec vnější závorky v druhém výrazu vlastně zkrátíme M takže dostáváme, že to je A krát M plus domek M plus 1 lomeno 2 to se je krát I na závorku. Tedy součet zúročených plateb S při progresních důchodů, když se splátky malé A platí začátkem splátkových období, to jest jde o první splátku na začátku roku, je S rovná se A krát závorka. M plus domek M plus 1 lomeno 2 krát I, konec závorky. To znamená tady, že to je na rozdíl při první platbě, při poslední platbě na konci roku. Je tady M plus 1 lomeno 2, protože jsem to výrazně označil. Takže S se rovná A krát závorka M plus domek M plus 1 lomeno 2 krát konec závorky. Příklad čtvrtý. Počínaje lednem zaplatíme začátkem každého měsíce až do konce celého roku částku 1 000 Kč českých při úrokové sazbě 6% per annum. Jaká bude konečná hodnota tohoto progresivního důchodu? Ze zadání víme, že splátky A 1 000 budou zaplaceny 12x na začátku jednotlivých měsíců. To je M se rovná 12. Roční úroková míra je I se rovná 6/7. Tedy S se rovná A krát závorka M plus zlomek M plus 1 lomeno 2 a celý zlomek krát I, konec závorky, což se rovná 1 000 krát závorka 12 plus 13 povin krát 6 sezin, konec závorky. A to se rovná, pokud to vynásobíme, 12 390. Konečná hodnota progresivního důchodu, tvořeného 12 splátkami 1 000 Kč českých začátkem každého měsíce je za rok 12 390 Kč českých. Tedy znova konečná hodnota progresivního důchodu, tvořeného 12 splátkami 1 000 Kč českých začátkem každého měsíce je za rok 12 390 Kč českých. No a tyto bude progresivní důchod platby libovolné během roku. Předpokládáme, že pravidelné splátky jsou A, které začneme platit libovolně během roku. Splátkové období bude 1 lomeno M roku, tedy 1 M na roku. Ale splátek bude K, kde K je menší než M.
celý zpátek je méně než M. Pohutní patření, to je na konci zpátkového období, součet zúračených kvalit S. S se rovná A plus A krát záblka 1 plus 1 plus 1 krát M, konec záborky, plus a tak dále, plus A krát záborka, 1 plus záborka K minus 1 konec záborky krát domet jenom M, konec nižší záborky. To se rovná A krát záborka K plus jenom M krát záborka 1 plus 2 plus a tak dále, plus K minus 2 plus K minus 1. Konec jedné závodky, konec druhé závodky. 1 plus 2 plus a tak dále plus K minus 1 je zase pouze vzorec pro součet prvních K minus 1 členů aritmetické posloupnosti, kde první člen je jednička, poslední člen K minus 1. Takže se to rovná A krát závorka K plus I omeno M krát zlomek K krát závorka K minus na konec závorky omeno M a konec mější závorky. Předhlutní placení, to je na začátku zpátkového období, součet zúročených palet S. S se rovná A krát závorka 1 plus 1 plus 1 lomeno M, konec závorky plus a tak dále, plus A krát závorka 1 plus závorka K minus 1, konec závorky krát 1 lomeno M, to se rovná. A krát závorka K plus I omeno M plus krát závorka 1 plus 2 plus a tak dále plus K minus 1 plus K. Opět použijeme vzorec pro součet prvních K členů aritmetické posloupnosti, kde první člen je jednička, poslední člen K. A dostáváme, že se to rovná A krát závorka K plus I omeno M krát zlomek K krát závorka K plus 1 lomeno 2, konec celé závorky. Takže při pohutním placení, to je na konci zpátkového období, součet zúročených palet S je roven A krát závorka K plus I omeno M krát zlomek K krát závorka K plus 1 lomeno 2, konec nižší závorky. A při předhlutním placení, to je na začátku zpátkového období, součet zúročených palet S se rovná A krát závorka K plus I omeno M krát zlomek K krát K plus 1 to celé omeno 2 a konec vnější závorky. A uvedeme příkladu. Příklad pátý. Počínaje srpnem zaplatíme koncem, respektive začátkem každého měsíce až do prosince tého šatku částku 5 000 Kč českých při úrokové sazbě 6% per annum. Jaká bude konečná hodnota podrobního důchodu v obou případech? Zpátky A 1 000 budou vypláceny roku 5x na konci, respektive začátku jednotlivých měsíců. Test M se rovná 12 a K se rovná 5. Roční úroková míra je I se rovná 600. Při platbách konce měsíce po lhůtním placení dostávám S se rovná A krát závorka K plus I omeno M krát zlomek K krát K minus 1 omeno 2 konec závorky. To se rovná 1 000 krát závorka 5 krát 5 plus 600 lomeno 12 krát
zlomek 5x4 dvěma konec závorky a to se rovná 5050. Při platbách začátkem měsíce, to je předlhůtní placení, dostáváme S se rovná A krát závorka K plus I M krát zlomek K krát K plus 1 to se rovná dvěma konec závorky, takže to se rovná 1000 krát závorka 5 plus 600 lomeno 12 krát zlomek 5 krát 6 lomeno 2 konec vnější závorky, to se rovná 5075. Konečná hodnota prodečního důchodu podřeného 5 splátkami 1000 korun českých. Při platbách koncem, respektive začátkem každého měsíce, je koncem roku 5050 korun českých, respektive 5075 korun českých, začínají splátky všechno. Takže konečná hodnota podrocího důchodu tvořeného 5 splátkami 1000 korun českých koncem každého měsíce je koncem roku 5050 korun českých, začínají splátky všechno. A konečná hodnota področního důchodu tvořeného 5 splátkami 1000 korun českých začátkem každého měsíce je koncem roku 5075 korun českých, začínají splátky všechno. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.